tebe tvi naruči, stracim hutu zaruči. Až se mě zítra budeš ptát, proč včera došel jsem až sem, řeknu, že od ní, co tě znám, bývala si mým kompasem. Došel jsem až na krajní mez, přešel jsem 101 most. Nedvěd malaj. Došel jsem k bodu, kdy je jasný, že mám dost. Čím blíž jdu k tobě, tím si dál, vím, že ve... Takže jste mohli vidět asi tohle video z Logické zihlavy, s písničkou, kterou určitě všichni znáte, Lusta záruční od Hogil. Naspíval to teda Hoky, podle mýho, jsem se dozvěděl. A dal jsem tu písničku tam, protože si to asi všichni líbí. Tak jsem to tam dodal a jestli se vám tohle líbilo, tohle video, tak zanechte like, odebírejte, komentujte po částkech. No a podívejte se na moje starší kousky, mám na channelu. A to je asi všechno, takže... Ciao.